Ahojky, já vás všechny moc zdravím a dneska vás chci pozdravit z Domanického rybníku, který se nachází kousek od Bystřice nad Perštejnem. Je tady nádherně, já to tady zase miluju, to je další takové moje místo oblíbený. Tak jsem vám ho chtěla ukázat, kdo to neznáte, tak si semka určitě můžete zajet. Je tady vlastně i možnost ubytování v takových chatičkách. Myslím, že ty chatky jsou teda bez sociálky, ty jsou bokem sociální zařízení, ale jako na takový víkendový pobyt, klidně i na týden, jako proč ne. Je tady i malinkatý bistro, je tam okýnko, dělají tam nějaký párky v rohlíku a tak. Já vás tam potom vezmu, já vám to ukážu. Teďka vlastně jsme se tady posadili a tamhle, tam vlastně parkujeme auto a tady je takhle hráz, poté jsme vlastně přišli a celý se to dá obejít. Ono se to vlastně dá tam jít na vycházku i vlastně takhle po hrázi, přímo kde jsem teďka vlastně já. Dneska u toho nebudu moc povídat, takže už vás nechám jenom se kochat, budou to hlavně videjka a budou to fotky, abyste vlastně viděli, jak to vypadá. Tak se zatím mějte. Ahoj!
Dneska je 4. června 2021 a tady na Domanínském rybníku kvete jabloň. To je dokonalý. A kdybyste cítili tu vůni, tak to je úžasný. To je něco neuvěřitelného. Jsou aj po zemi lístky všude. No a tady jsou vlastně ty chatky, jak jsem říkala. Takhle jsou tady chatky. Tady jezdí auta. Trošku to tady práší. Výborný, výborný. Paráda. A právě ty chatky jsou takhle u hráze. A když půjdeme tady kousek dál, tak vlastně už uvidíme tu to okýnko, jako kdyby. Je tam i posezení a mají tam všechno možné, protože jsem tady viděla, že už pánové nosí piva natočený a všechno, takže tamhle vlastně už to vidíte, vlastně, že už se sedí a tak. Takže to tady fakt nádherný, kdo máte chuť, tak si zajete na Domanínský rybník, protože tady krásně. Ubytování, všechno, nevím, jak je to tady s domluvou, ale určitě někde nějaký webovky jsou, to už si dohledáte. Ještě to takhle ukážu. Paráda. Rozhledna Karasín. Přijeli jsme vlastně z Domanínského rybníku. Ono je to kousek, ten domaňák. Když se vlastně podíváte, tak tady jak jsou ty lesy, tak v těch lesích je vlastně Domanínský rybník schovaný. A kdo máte rádi výšky a rádi si vylezete na rozhlednu, tak Karasín je tady nádherně. Je to fakt kousíček, když se podíváte na mapu. Je to vlastně přímo nad obcí Karasín. Takže jenom projedete obcí, všude máte vlastně ukazatele a hnedka jste tady. Takže já jsem to vyfunila až nahoru. Úspěch. A mám za to tuhle fantastickou odměnu. Je tady nádherně, takže se kochejte.
tady máme Domanický rybník, ze kterého jsme vlastně vyjeli. A teďka jsme tady na rozhledně Karasín. A kdo to tady trochu zná nebo nezná, tak tady je Vír a i přehrada nádrž. Tady je Bystřice nad Pernštejnem, vidíte.